Dobrý den, toto je naše škola Gota Jarkovského, konkrétně budova Na náměstí a my vás dnes po ní provedeme. Krásná, vidíte, já si taky myslím. Už se tam blížíme. Nyní vcházíme do budovy, jsou tu pevné dvojité dveře. Toto je hlavní chodba budovy Na náměstí. Po levé straně se nacházejí 2 třídy a po pravé straně se nachází 1 třída, šatny a schody do prvního patra. Toto je naše věčně přeplněná šatna. Nyní jsme v prvním patře, kde se nachází 1 třída, 2 kabinety, sborovna a pánské záchody. 1 třída je odborná učebna fyziky a chemie. Toto je druhé patro, kde se nachází odborná učebna zeměpisu, odborná učebna informatiky a odborná jazyková učebna. Nachází se tu též 2 kabinety. Máme na stěnách krásnou dekoraci. A toto je průchod, který spojuje obě 2 budovy. Konkrétně budovu Na náměstí a konkrétně budovu Lávky. Nyní vcházíme na budovu Lávky. Po pravé straně se nachází schodiště dolů a pod schodištěm je velmi malá tělocvična, která ovšem není vidět. Po levé straně se nachází 5 schodů nahoru, kabinet, zadní vchod na budovu a 2 třídy. Z nichž 1 třída je učebna odborné hudební výchovy. Pojďme se tedy podívat do prvního patra. Nyní jsme v prvním patře, kde se nacházejí 3 třídy a kabinet výchovného poradce. Je tu i druhá odborná učebna informatiky. A konečně jsme ve druhém patře, kde se nacházejí 3 třídy jako dole. Toto je konec naší prohlídky. Děkujeme.